Tam tady v Sigridu. No, i s prolistkem na zarážku. Takže zdravím všechny u dalšího videa k rybářského kanálu Jdeme na ryby. Dneska vám tady chci ukázat umělé rybářské nástroje Max Ranger z obchodního řetězce Action. Action Action. Mám tady tři druhy. Byl tam ještě jeden, to byly žížalky a patentky, a ty jsem nebral, protože ty jsem nechtěl. No ale vzal jsem na vyzkoušení tyto tři druhy umělých nástrah. Takže tak to vypadá. Kukuřičky, červená, žlutá, menší a nejmenší. Tady jsou potom taková směs, peletky, kukuřice, ta je větší, ta kukuřice, bojlísky, jo, takže takové mini bojlísy, tygří ořechy. No a červíky. V předchozím videu na řece jsem uvedl, že jsou plovoucí. Jo? Já bych chtěl, aby byly plovoucí, ale nejsou. Protože v těch červících je sůl, jo? Která vlastně je potápí. Už i tak vlastně některé ty plastové nástrahy, třeba ty kukuřice tady, jo? Třeba tyto kukuřičky jsou, červené jsou plovoucí a ty žluté varianty jsou potápivé. Tady u těchto tygří ořech je potápivý, ty malé bojlísy jsou plovoucí, háčkem se zatíží ke dnu, ale jsou nad dnem. Takže jsou plovoucí, kukuřičky jsou plovoucí, peletky jsou plovoucí. No a tady vlastně všechny ty varianty těch larev, těch červů jsou potápivé. Takže můžeme si to i ukázat. Takže v pořadí. Takže takto, je to i v takových šikovných krabičkách. Jo, jsou celkem měkké, nejsou nějak tvrdé. Jo, třeba tyhle ty kukuřičky, větší, menší, nejmenší, obsahují sůl, takže jsou potápivé. A tyhle ty červené silikonové bez soli jsou plovoucí. Takže mám tady takovou mističku s vodou, tak ať to jde pěkně vidět. Jo, takže vezmu tady jednu tu červenou kukuřičku. Plave. Jo? Ale stačí váha háčku, no, nějaké šestky háčku a potopí. Jo? Ale plave. Jo? Pak je tady větší žlutá s obsahem soli, neplave. Jo? Ta menší žlutá s obsahem soli, jo? Taky neplave. A taková nejmenší, která se doporučuje na lov plotic, karasů, cejnu. Jo, takže to je takový obsah doporučený na karase, plotice, cejna. Podle návodu. 12 kusů z každého. Takže z každé té barvy a druhu velikosti je 12 kusů. Jo, žluté neplavou. Pak tady jsou ti červíci. Jo, červíci po 15 kusech a jsou určení k lovu. Plotice, cejna, okouna. Jo. Neplave. Taky 8 mm neplave. Žlutý velký neplave. Má 2 cm. No, takže podle těch 2 cm si můžete porovnat velikosti jednotlivých nástrah. No a pak je tady určená sada na lov kapra, cejna, karase. A to jsou peletky, osmičky. Malý bojlís, jo, takový centák, jo, takové desítky, kukuřice a tygří ořech. Jo, takže vezmu peletu, takže taková osmička peleta, plave. Mini bojlís, je takový prostě jakoby tečkovaný, jo, takže plave. Velká kukuřice, jo, velká kukuřice, jo, i s prolískem na zarážku, plave. No a tady jsou tygři ořechy. Jo, tygři ořechy, zase ten materiál je celkem měkký, není nějak, nejsou nějak tvrdé, jo, spíš je měkčí ten materiál. No a tygři ořech neplave. Jo, tygři ořech taky obsahuje sůl, takže neplave. Co plave, jsou 4 kusy. Červená kukuřička, žlutý bojlís, hnědá peleta, osmička a kukuřička větší.
je na všechno neplavé. Pokud rádi zkoušíte nové nástrahy a ještě jste je jakoby neodzkoušeli nebo neviděli, no jak říkám, jedno balení stojí nějakých 53. Dá se to i objednat přes internet, no, nebo zajet někde, kde prostě ta prodejna toho diskontního řetězce Action je třeba ve vedlejším městě, takže se tam dá zajet a může se zkoušet, jo, experimentovat. Někdo je na takové ty umělé nástrahy, ta umělá kukuřice se dá kombinovat s klasickou kukuřicí, no, vařenou, sterilizovanou, z konzervy, nebo taky prostě se dá kombinovat i s bojlísem, s peletama. No, prostě všechno se dá různě zkombinovat. No, mám tady třeba na ukázku čodrik, jo, a připevnil jsem tam tu jednu kukuřičku. Jo, takže jde vidět, že vlastně ta kukuřička plave. Jo, že jde vidět, že ta kukuřička plave, vznáší se nad tou sestavou, jo, nad tím háčkem. Jo, to samé i ten bojlís. Jo, je to z měkkého plastu, silikonu. Jo, taky se vznáší se nad tím háčkem. Jo, takže podle velikosti háčku, jo, takže taková ta šestka, sedmička háček, toto je zrovna sedmička, je schopna utopit, jo, tu peletu nebo tu kukuřici a vznáší se nad háčkem. Jo, jak dlouho bude se vznášet, jak nasává vodu ten materiál, to přesně nevím. No, to si musí každý už odzkoušet sám. Takže je taková informace o proměnových nástrahách, které budu zkoušet. Jak říkám, chtěl jsem spíš, aby byly plovoucí, třeba ti červíci, se zase třeba použít i na mikropřívlač, na nějaký ten ultralight, jo? Ale si říkám, nepadá to tam jako kámen, jsou spíš takové neutrální. Ono jde vidět, že trošku se do toho zavíří, no, tak ten červík, no, okamžitě. No, že jsou spíš takové neutrální, vznášejí se nad tím dnem a nebudou tam ležet jako kámen. No, takže může se použít třeba i na plavačku klasicky, když budu chtít, aby to šlo pod ně, no, tak takový červík bez problému. No, ty peletky, si myslím, tady ta peletka, když tam bude háček, tak se okamžitě potopí. No, takže na nějaký metod feeder bude ideální. No, zase vznáší. Takže budu zkoušet, uvidím, co to dá. Tak říkám, je to jenom takové info ohledně těchto nástrah, které jsem zaregistroval nově v tomhletom obchodě, tak jsem je náhodně koupil a uvidím teda, jak to na ně půjde. Ideálně bude ještě ty nástrahy si třeba nadipovat, jo, nějakou nebo navonět, ochutit, jo, nějaká esence, nějaký dip, cokoliv. Můžou se ty nástrahy potom zatraktivnit ještě více, jinak jsou vlastně bez zápachu. A ty nástrahy s tou solí jsou vlastně slané. No, takže stačí jenom nějaká esence. Takže jo, přátelé, mějte se fajn, ať vám berou a u dalšího videa zase někdy. Ču, ču, ču.